Takže krásný dobrý páteční večer. Starci, kde jsou v pátek večer starci? Doma, protože jsou vyřízený po zkouškách. Takže jsem doma. Dostávám úplně luxusní, výborný, jako recenze, reference, že prostě vás to baví, takže mě to taky hrozně baví, když to baví vás, tak prostě budu tak natáčet. Takže dneska nějaký typy triky a protože už jsem jako zkušený video natáčeč, tak vám udělám takový jako spotík malej o vaření. Takže důležitá věc, byli jsme v DMku s mojí kolegyňkou z práce a ona říká, hele, tady mají ty šoudr houdr v akci. A já říkám, no, tak jo, takže bych si vzala šoudr, já si mají totiž jenom šoudr houdr, ale jo, dobrý. A ona říká, hele, tady ten mají v akci, ten si vem, ten je to. A já, tak jo, tak říkám, ukáž, kouknu tohle a říkám, ale oni mají v akci jenom ten protipadání vlasů. A ona, no, to je dobrý. A já říkám, cože? S tímhle? Protipadání vlasů? Já potřebuji, aby tak půlka vypadala, nebo já to vlasy za chvíli neunesu. A co je tohle? To mi rostou prostě nový vlasy, abych byla ještě víc jich měla. Prostě já to neunesu, takže jako já nemám nadváhu. Prostě vůbec. Vůbec nejsem tlustá, jenom mám prostě 20 kilo vlasy. Jinak já jsem úplně jako štangl krásný. Další teda. Vaření. Včera jsem si teda řekla, že si udělám teplou večeři a to polívka z pytlíku, polévka škrtnuto, polévka z pytlíčku prostě s těstovinama. Říkám, jo, dám si to, já jsem to měla ráda hrozně, babička nám to vždycky dělala, když jsme byli malí a tohle, tak si jakože si to udělám. Takže jsem si udělala, je to žádná celá 75 litrů. Dobrý, tak to je tak pro čtyřčlennou rodinu, tak jsem snědla asi tak žádná celá 6. No, byla jsem mega nahedená, říkám, je dobrý, chutná to pořád stejně, jako když jsem byla malá, dobrý. No a zbytek jsem si tady trošičku nechala, že kdyby náhodou jako dneska přišel hlad, že to už jsem jako nemohla. A co to udělalo, jo? Během toho dne prostě, kdy já jsem jako byla prostě jako v práci a ve škole a tohle, tak jsem to tady nechala, aby se to jako vychladlo. Ta polívka, takže ono se to oddělilo, ta tekutá část od té pevné a vypadá to jak nablitý, asi takhle, nevím, jestli to bude dobře vidět. Je šmakuláda první kategorie, takže tohle to jsem měla naposled, takže moc hezký. Hezká věc, kterou mě krmila jako to babička. A ještě dneska poznatek ze zkoušky. Jo. Už mám všechny zkoušky hotové, kromě jedné, kterou se trápím prostě 3 týdny. Jo. A ještě je to jako jednoduchý předmět, ale prostě máme na to učitele, který úplně jako asi nerozumí mýmu humoru. Vůbec. No a prostě psali jsme. A on říká, takže tady si vemte ty papírečky, on je teplej. Jem 70 je teplej, dobrý. A on rozdá ty papíry, a on tady máte ty papírečky, žádný taháky, tohleto, všechno si zandejte, telefony si schovejte, blá, blá, blá. Říkám, jo, dobrý. Píšu, a on říká, prosím vás, ten finanční management, jo, opravdu pište, co tam má být. Ne jak nějaký takový, jako že si budete vymýšlet, nějaký pohádky o financích, jo, který prostě s tím jenom trošku souvisejí. Bylo tam třeba 20 lidí a podíval se. Takhle se podíval na mě. Takhle. Takže to znamená, že já jsem ten pohádkář. A já říkám, hele, mě to jedno, já mám ráda pohádky. A myslím si, že pohádka o financích je docela v pohodě. No takže jsem byla na 3. pokusu, tak mi držte palce, protože příští týden se dozvím výsledek. A jestli ne, tak si tady ten bláznivý management dám za rok. A mějte se krásně, jsem moc ráda, že koukáte, se to úplně hezký a teďka o víkendu konečně přitlačím na Tondu a bude YouTube prostě a pofrčí to. Mějte se krásně, pěkný víkend, ahoj!